Ale ještě je totiž Jurgenská dámy, kvůli bylo na hodě. No ne, a tam bude další auto. Takže teďka kráčíme na hodě. Jo, poslední. No, tak vidíte. Ale to ne, teď chodí, to chodí, zase světla, startoval. Jsme tam nemohli asi nemohli zpět. Ale on jede divně. On si strašně blbě. Ale jo, vyjede to, dá to. Ty vrdělo, dobře. Já jsem zvědavý, jak ta jedna dvojka bude si štěm polce brát. Na tom lepší, když by tam uhnulo první auto. Já bych to nehodil asi. Thank you.
Thank you.